Přišlo to v prosinci 2020 jako blesk z čistého nebe. V Milevsku se našly pozůstatky relikviáře, jehož význam ve středověku přesahoval význam českých zemí. V severní zdi kostela svatého Jilí se našly zbytky dřevěné schránky se zlomkem hřebu z kříže Ježíše Krista. Úterý 13. září přišli výzkumníci s výsledky následného zkoumání a v Milevském klášteře byl hřeb ze svatého kříže představen veřejnosti. To, co před necelými 2 lety vědci jen naznačovali, se potvrdilo. Relikviář skutečně pochází ze samotných počátků křesťanství. Skutečně tady máme co dělat s 2 dřevěnými schránami, z nich jedna je datovaná radiokarbonovými daty zhruba do období vlády Karla IV. A pak je tady prostě ta druhá schrána s tím hřebem, která je tady z jiného dřeva, které je datováno radiokarbonovými daty do 3. až 5. a začátek 5. století, čili v podstatě v průměrně to jde do toho století, tedy 4. když si prostě zprůměrujeme to datum. A to pro nás je zajímavé i z toho hlediska, že vlastně co už bylo také řečeno, že předcházíme vlastně tím ten velký zmatek a tu určitou prodejnost těch relikvií prostě v tom středověku, ale dostáváme se tady u této relikvie prostě, pokud budeme brát v potaz to radiokarbonové datum, do 4. století, čili se dostáváme vlastně do doby, kdy ty křesťanské relikvie teprve vůbec vznikaly. Uvědomme si, že 313 edikt, že kdy Konstantin vlastně, když to tak řeknu, dovolil užívání křesťanství jako státního náboženství v Římské říši. A jestliže do 4. století byli křesťané v říši pronásledováni, no tak teprve po tomto datu, kdy to náboženství se stalo tedy rovnoprávné a, když to tak řeknu, první mezi mnohými v říši, no tak teprve potom byla ta šance prostě získávat i relikvie, které souvisely prostě ať už s Kristem nebo s prvními apoštoly. V roce 313 vydal císař Konstantin I. edikt milánský, který přinesl konec pro následování křesťanů. Přibližně o 10 let později se svatá Helena vydala do svaté země. Při své cestě prý našla boží hrob a hlavně pozůstatky svatého kříže. No a právě z této doby pochází dřevo ze starší ze 2 schránek nalezených v Milevsku. Když jsme ty relikviáře vyndavali, no tak jsme v té změti toho dřeva vlastně našli i výzdobu toho relikviáře, to znamená, byly tam ty křížky z drahých kovů, nepochybně byly nějakým způsobem prostě na tom dřevěném relikviáři přidělány, přilepeny a tak dále. Ale je zajímavé, že vlastně to, co potom věstisková zpráva, že dílny Národní galerie vlastně objevily, že na té malé schráně, v které byl ukryt ten hřebík, že jsou stopy tedy ultramarínu, čili modrého barviva. A ten ultramarín patří mezi, ty nejdražší věci, které v té době byly dostupné mezi drahokamy a tak dále. To znamená, že vlastně použití tohoto barviva znamenalo prostě... Někdy dostáváme otázku, trošku od toho odbočím, proč třeba ty schrány nebyly zdobeny třeba těmi drahými kameny. Ale tady můžeme říct, že třeba ten ultramarín je vlastně vzácnější než ty drahé kameny, které bychom tam očekávali. Takže to nejdražší z toho nejdražšího, dá se říct. Přesně. Říkáte to zcela přesně a tak to bylo. No, ale znovu opakuji, že prostě máme tam ještě další prostě různé zajímavosti, které svědčí o tom, že prostě ten předmět byl, když to tak řeknu, centrem mimořádné úcty. My pochopitelně nejsme schopni a nikdo to asi nebude schopen 100% říct, jestli je to skutečně ten hřeb z toho
jako svatého kříže a tak dále. To pochopitelně nebude vidět nikdo, ale pro nás důležité a to, co je vlastně na tomto nejdůležitější, že ten předmět, ty relikviáře, ať už jeden nebo druhý, byly ve středověku předmětem mimořádné úcty. Takže pokud máme nějakým způsobem my tedy uctít ty naše předky a vážit si toho, té práce, kterou oni udělali, a vážit si jejich duchovního života, tak potom jako musíme respektovat to, co oni vlastně vytvářeli a ten jejich duchovní svět a snažit se do něj proniknout. Jinými slovy, nedokážeme říci, zda hřeb pochází z Kristova kříže. Víme ale jistě, že před 1700 lety o tom byli lidé přesvědčeni a to z něj dělá jednu z nejcennějších památek u nás. Ultramarínová modř je velmi vzácné barvivo, které se v přírodní formě nachází na jediném místě na světě, na území dnešního Afghánistánu. Barvivo samotné je rozdrcený drahý kámen lapis lazuli. Vyzdobení relikviáře ultramarínovou modří bylo v raném středověku výrazně nákladnější než použití zlata a drahých kamenů. My můžeme spočítat objem toho zachovaného dřeva. To dřevo bylo uloženo prostě v té, když to tak řeknu, trámové kapse a protože bylo potom různě zahrnuto a přehrnuto různými ptačími hnízdy a tak dále, tak vlastně do určité míry, byť jako tam ty ať už kovové předměty nebo to dřevo podléhalo korozi, tak z velké části vlastně se ty předměty spíše vysušily, než že by prostě nějakým způsobem třeba zvrhly a splesnivěly. Takže vlastně dá se říct, že ten objem toho, jak ty schránky vypadaly, tak se dá vlastně z toho množství ukrytého dřeva vypočítat. Jo, takže opravdu ty schrány byly poměrně malé, to znamená jedna schrána, která ukrývala další schránu a ta schrána byla vlastně de facto, když to tak řeknu, dimenzována pouze na ten hřeb. Jo, takže tam nebyly uloženy další prostě jiné předměty a ty obě schrány byly potom zdobeny prostě drahými kovy, stříbrnými zlatými křížky a dalšími prostě předměty. Jako drobnými. Určitou zajímavostí je, že před ten relikviář byl schován za velkým kamenem. Před tím kamenem ještě byly zbytky dalších jako dalšího dřevěného předmětu, z kterého se zachovalo jako poměrně málo. A tam je zajímavé, že jsou tam prostě středověká písmena. A kromě těch písmen jsou tam rozdělovací znamínka a tak dále. To znamená, že vlastně v té dutině byl ještě ukryt předmět, který teda byl nějakým způsobem prostě označen a patřil k tomu souboru prostě těch dvou relikviářů. Ostatně i na tom relikviáři větším je potom ten zlatý plech velký s tím nápisem IR Jesus Rex. Nalezená památka patřila mezi nejdůležitější křesťanské relikvie. Pokud ji porovnáme s Longinovým kopím osudu uloženým ve Vídni, tak jeho součástí je další část domnělého hřebu ze svatého kříže. I vídeňský úlomek je označen křížky, jenže jsou z měděného drátu, zatímco v Milevsku jde o 21-karátové zlato. Pokud si vezmeme analogie vídeňského kopí osudu, že jo, kde ty hřeby s těmi mosaznými křížky jsou, tak podle analýz je to zpracováno v krásném filmu, že, který dělali naši rakouští a němečtí kolegové, kde vlastně dokázali, že to kopí osudu vlastně je záležitostí, která vznikla někdy v období Karla Velikého. Pokud bychom jako ty radiokarbonová data, která jsou tedy, nebo která souvisejí s tím křížem a hřebem prostě z Milevska, pokud bychom to chronologicky porovnali a skutečně přijali ta data, která z toho Milevska máme, no tak bychom byli v podstatě o několik století, téměř o půl tisíciletí, pomalu dříve než ten hřeb, který tedy, nebo než ty, ta výzdoba, než ty křížky a tak dále, které jsou v té Vídni.
To znamená, že my bychom se skutečně, jo, když se tedy promítneme to, co nám říkají legendy, že vlastně kříž objevila svatá Helena a tak dále, někdy v roce 325, 326, jo, tam se to prostě vždycky o několik let ty legendy liší, tak se skutečně dostáváme, jo, znovu připomínám to datum 313, to zrozprávění křesťanství, takže se skutečně dostáváme prostě na práh samotného křesťanství a do doby, kdy ty prostě relikvie vznikají. Čili potom by to byla skutečně ta milevská relikvie, relikvie mimořádné hodnoty. Je skutečně jasné i potom těmi analýzami rentgenovými a podobně, že vlastně ten hřeb je sama ta relikvie. To znamená, že vlastně pod tím zlatem toho křížku není nějaká dutina nebo prostě něco nějaké, jo, kdyby se tam ještě něco dovnitř dávalo a tak dále. Je zajímavé, že právě i to vložené zlato má mimořádnou tloušťku, jo, protože upřímně řečeno drtivá většina prostě těch raných relikviářů jsou měděné, pozlacené nebo postříbřené plachy, velmi tenké, byť třeba vysoké umělecké hodnoty, ale ta vlastní hodnota třeba toho kovu a tak dále je tam minimální. U toho Milevska je to přesně opačně. Jo, že je tady prostě je to taková, je to vztah mezi klášterem a relikví a Bohem a proto taky ten klášter tomu dával vlastně, když to tak řeknu, to nejcennější, co měl v tom největším množství, jaké mohl dát. Zatímco starší schránka pochází ze 4. století, druhá je o 1000 let mladší a byla vyrobena narychlo. Nejpravděpodobnější variantou je, že měla ochránit relikvii před blížícími se husity, kteří Milevský klášter vypálili v roce 1420. Radiokarbonová metoda byla provedena pouze na zbytcích dřeva. Je to totiž metoda destruktivní a poničit byť jen část hřebu si vědci netroufli. Je tam ještě jedna možná varianta. Na tom hřebu je takový jako zvláštní černý lak. O jeho chemickém složení toho moc nevíme. Trochu nám ten lak upravili konzervátoři při trochu restaurování prostě toho hřebu, ale doufám, že se nám ještě podaří prostě části tohoto laku, když to tak řeknu, nebo prostě vypadá to, že to bylo prostě namočené v nějaké prostě mazlavé hmotě a tak dále. Takže ještě by se nám mohlo podařit radiokarbonové datum z téhleté hmoty, což by nám nemuselo říct, kdy vzniknul ten hřeb, ale mohlo by nám to říct to, kdy byl nějakým způsobem prostě upravován a konzervován. Zbytky materiálu, které obalují část hřebu, tvoří uhlík a mohl to být i zbytek textilie. Při ošetřování hřebu se podařilo získat přibližně 10 mg z obalu. V současné chvíli je toto množství na prahu minimálního množství, co radiokarbonová metoda dokáže analyzovat. Výzkum by mohl něco přinést, ale taky ne. Radiokarbonová analýza je metoda destruktivní a tak by vzorek mohl být zničen zbytečně. Během 1 až 2 let ale mají získat v České radiouhlíkové laboratoři vybavení, které umožní analyzovat i takto malý vzorek. Nové informace se tak ještě dají očekávat. Je tu ale záhada největší, jak se mohla jedna z nejcennějších křesťanských relikví dostat právě do Milevska. Až do doby Karla IV. Jsme totiž nepatřili mezi centra civilizace. A Karel zatím podle všeho není. To je otázka, kterou dostáváme velmi často a odpověď je velmi často vyhýbavá. Musíme si uvědomit jednu věc. Přístup Karla IV. K relikvím byl sám o sobě velmi výjimečný, protože on vytvářel vlastně ten nebeský Jeruzalém, on vytvářel prostě to vojsko těch svědců v té kapli svaté Kateřiny prostě na Karlštejně, kde vlastně to byl intimní prostor, kde byli vlastně zobrazeni téměř všichni prostě svědci, které dejme tomu ten Karel znal, nebo kteří se nějakým způsobem zapsali do dějin Evropy. A ty obrazy vlastně měly všechny
ve své hmotě vlastně tu schránu, kam se dávaly ty ostatky toho příslušného světce. Čili on vytvářel, když to tak řeknu, to nebeské vojsko, které pomáhalo vládnout jemu a chránilo vlastně tu českou zemi. Tak, jak se chápali ve středověku relikvie, tak by relikvie svatého kříže takovéhoto významu, jako jedna z prvních, by vlastně měla být někde na hlavním oltáři a Milevsku by mělo být prostě vyhlášené jako středověké poutní místo, kam by směřovali lidé z celé Evropy. Proč tomu tak není, my dneska nevíme, ale můžeme hypoteticky soudit nad jednou věcí, nebo soudit jednu věc. Jsme v období počátku Milevského kláštera, teda, kdy vlastně jsme v období vrcholních křížových výprav. A musím říct, že ne vždy se vlastně ti křižáci na těch křížových výpravách, byť šli osvobodit Jeruzalém a tak dále, chovali teda slušně, když to takhle řeknu. Vzpomeňte si 1204, prostě dobytí Konstantinopole, prostě křižáckými vojsky, vydrancování císařského paláce a tak dále a tak dále. Čili v podstatě tyto relikvie byly uloženy kde? Byly uloženy v Římě a v Konstantinopoli, nikde jinde. To znamená, že získat je byla věc naprosto výjimečná, a to, že se to neobjevilo nikde prostě v písemných pramenech a tak dále, tak to indikuje trošku jednu věc, že to nemuselo být získáno legální cestou. To znamená, že to mohlo být prostě při těch vojenských střetech někde ukradeno prostě a tak dále. Pak teda by byl důvod, proč teda tohle to neuvádět, že je to tady uloženo. Ale to je tak jediné, co mě napadá. A pochopitelně to nemusí být prostě, nemusí to být pravda, nemusí to být skutečnost. Poklad je nalezen, sláva, mohlo by se říct. Jenomže ono toho může být ještě daleko víc. Nevím, jestli bych měl toto zveřejňovat, ale zdá se, že bychom v té severní stěně kostela svatého Jilí neměli mít dutinu poslední. A jenom otázka, jestli ty dutiny, které tam jsou, které signalizují, že jsou tam uloženy kovové předměty, tak jestli to, co je tam uloženo, náleží prostě novověkým nebo středověkým opravám kostela, a nebo jestli jde o ukrytí nějakých vzácných předmětů. To je zatím tajemství pro nás i pro vlastně všechny, které toto zajímá, takže tady si ještě musíme počkat. Tak ještě uvidíme. Rozhodně tedy nejsme na konci příběhu.